Tak pohromák dětské dovednosti. Ahoj, dnes si vyrobíme zábavnou hru z plastové lahve. No bezva! Budete potřebovat papírový míček, kousek bavlnky, čistítko na dýmku a horní část plastové lahve. Bylo by fajn, kdyby vám ji nějaký dospělý rozpůlil. Raději, ať to udělá nějaký dospělák. Vezmeme si míček a čistítko na dýmku. Čistítko přepůlíte a míček jim propíchnete. Takhle. To je hračka. Dá. Na jednom konci čistítka uděláte očko. Takhle. Dobrá. A na druhé straně konce čistítka zatočíme, aby nepřekáželi. Pochopil jsem. Potom uchopíme bavlnku a protáhneme ji očkem. Aha. Chce to trochu šikovnosti. Přivážete ji dvojitým uzlíkem. Takhle. Je to snadné. No tak. Tak. Jo. Odšroubujte z lahve víčko. To chci zkusit. Jeden konec provázku ponořte do hrdla. Jo. Potom víčko zase zavřete. To půjde hladce. No a je to. Hra je připravena. Juhu! V jedné ruce držíte lahev a houpete míčkem na bavlnce. Potom se ho snažíte tou lahví polapit. Potřebujete k tomu víc místa, než máme tady. Nejlepší je to venku. Svoji láhev můžete taky různě vyzdobit, podle toho, co se vám líbí. Tady například jsme vyrobili ptáčka tak, že jsme z láhve vystříhli zobák a polepili ho papírovými ubrousky. No krása! Tady jsou další příklady, které jsme udělali. Nádhera! Páni, tak se z toho vyklubaly krásné věci. Teď si svoji šikovnost půjdu vyzkoušet sám. Mějte se a zase příště.